dnešní utkání? Tak dnešní utkání postoupili dobře do něj, akorát jsme nedali šance. Druhá třetina, tam nás Benátky přečíslovali. Byli jsme horší tým a dostali jsme góly zbyteční. A ve třetí třetině se nám podařilo střelit nějaký gól. Dal jsi svůj první gól za tým, jak bys ho popsal? No tak, Hafi to tam pěkně vystřelil, jsem strčil okejku a spadl to tam. Přijde to. No to k té reprezentaci, co k tomu říkáš? Tak nedávali jsme vám góly, řekl bych, že jsme byli unavený a doufám, že na mistrovství to bylo lepší.